Bylo zjištěno, že ve více než 80% případů ta hromadná žaloba nevedla k žádnému prospěchu nebo jenom velice nepatrnému prospěchu toho samotného spotřebitele poškozeného. Režim hromadného řízení nemusí skutečně vést k prospěchu toho spotřebitele, ale spíše k prospěchu toho advokáta. Bez ohledu na rekodifikaci, bez ohledu na evropskou směrnici, chtěl zeptat, jestli ze svého pohledu pociťujete nějakou časovou naléhavost vzniku takovéto komplexní právní úpravy. Podle mých poznatků soudní praxe takovou potřebu nesignalizuje. Já bych očekával, že když předkladatel tvrdí, jak naléhavá potřeba je, že za branami justice prostě se shromažďují zástupy statisíce spotřebitelů naříkajících, že současný systém individuálního uplatňování nároku nefunguje, nic takového nevidím a neslyším. Tento návrh já chápu jako jeho motivaci vidím jedinou, vytvořit nějaká pravidla pro biznis, který tu chybí. Celé. Nemyslím si, že by to muselo mít takhle komplikovanou a složitou úpravu, jakou zvolil zákonodárce, a že by nemusel být tady tak široký záběr těch věcí, které by se tam měly řešit. Přišlo by mi vhodnější dělat nejprve tedy úpravu tam, kde skutečně ta potřeba může být. Konec konců nebyl by problém, pokud by evropská úprava po nás skutečně například chtěla režim opt-out, tak dodatečně vyhovět v tom rozsahu, v jakém by evropská úprava toto požadovala po České republice. Ty zatím kompromisní návrhy, které jakoby vybíhají v průběhu jednání legislativní rady, mi připadají naprosto nedostatečně kompromisní. S optikou i třeba ochrany těch lidských práv, ochrany spotřebitele, ochrany těch poškozených, kteří by mohli profitovat z toho nového institutu, si myslím, že je pro ně lepší počkat. Počkat, až bude justice v lepší kondici a až budeme mít určitý mantinely, ve kterých se budeme muset pohybovat. Teď se zavede legální rámec pro to, aby vlastně neznámé subjekty, které ani nemají nějakou kvalifikaci, poskytovaly právní služby. Takže myslím si, že jako nepochybně to povede k vytvoření nového biznisu a určitě jako tomu nepomůže ty pojistky, které tam ten zákon dneska navrhuje. Úprava je zapotřebí, ale ne úprava ukvapená, rychlá, ale zapracovaná do souvislosti procesního práva, do souvislosti evropského práva. Já se na to zeptám obecně, jestli to považujete za realistický pohled, jestli ten návrh, který je dnes na stole, by mohl vést k odbřemenění soudu. Zákon, jak už bylo uváděno, to také předpokládá, že by soudy řešily za ty specializované správní úřady ty spory soukromoprávní, které teď jsou řešeny v první fázi u nich. Český telekomunikační úřad, ERÚ a podobně. Takže naopak, toto všechno svědčí k tomu, že to soudy zatíží. Zdůrazním, že my se zuby nechty bráníme justice. Té snaze hodit na justici spory rovnou, ne cestou přezkumu přes správní soudnictví a někdo by je tam, my je tedy vyhodíme dveřma a někdo by je tam nám nadspal v oknem se zhromadná řízení. Už to několikrát vláda přinesla, vždycky doběhli soudci a říkali, musíte jim to zabít a vždycky jsme jim to vrátili zpátky na ministerstvo průmyslu a obchodu pod ČTU. A kdyby se vytvořily větší podmínky, materiál, kdyby jsme si mohli dovolit zaměstnance, který je umí číst a psát, tak by to bylo daleko jednodušší řešení, než justici odřemňovat. No a pokud někdo snad mluví, že hromadné žaloby budou znamenat jako pro soud úlevu, tak to určitě ne. Opravdu bychom si měli promyslet, co jsou naše priority v období třeba příštích 5 let, co chceme, a tam si myslím opravdu znovu, to je takový evergreen můj, procesní předpisy a soudní reformu. A samozřejmě paralelně s ním pracovat už na těchto normách.